vítám vás u dalšího videa z Minecraftu. Villager News. To je Maxem. Předtím ve videu nebyl la reklama, ale doufám, že dneska bude. Jsem si to neuvědomil, ale bude kratší video totiž. Protože jinak to pak jinak nejde. Tam se mi to dal. Máme tady na YouTube, zapomněte si vypadají koník. Pozdrav, ty smrde. Tak pozdrav. Jsi milej. Debila. A zrovna začíná noc. Bacha. Krva Mary nebo Jacky, jak se vrací. Lehni si pod ní, ať tě bubáci nechytnou za nohy a dostanou tě do pokry. Kde je čertý Lucifer? Fakt. Jo. Já jsem nevěděla, že takhle je čertý Lucifer. Já taky ne. Potlesk. Nevíš, že takhle je čertý Lucifer. Ty jsi byla? Ano. Tak jsi velký tři. Jsi velký tři. Teďka se mi to zalagovalo, doufám, že tady nejsi ty někde. On to je nekým. Tak to fakt. Já kde je to hůza. Pozvali ho tu. Tak to jsi dělá. On přišel na oprávnění, veď? Ale zase buzran. Pozdrav, kriple. A je čum. Nebo je čum, jde už ta. Zobák větší voje než ropucha. To jsem vole, no. Hele Kubí, řekni aspoň do videa, ty vole. Prosím. Co jsi mi tam napsal? Co podle vody? Cože, co ví? Že jí mají podle vody. Aha. Já bych se Honzo vypadl. Tak mě jsem ty vole. Tak jsme se koukat. Ty vole. Vyhrál jsem něco. Vole, ten účas utrhl, jsem mi takhle dosti machat před vokem. Pacháčuť. Šumíš, viď? Šumíš na to? Šumíš vokou spakáč. Co děláš, vole? Hala, tam má něčí net, to asi bude. Vidím tě. Napiš moja rabana. Haldy nasedne, vole, no to říká, že se zbiješ, ale zabiju to. Zabij ho. Ne! No tak. Vidíte mě majinu. Tak by tak pitom mě čumal. Tak bude jít za mnou. Teď kde se hrabe do křivy, neví vůbec kam. Kubí, chyfa, se chcem nedělá hnízko. Těle těch je. Na ty jste ten kubí. Tak jo. A já chci tam stáhnout, kolik je. OK, dávám ti 5 minut, abys to zatočil. Tak diváci. Protože o půl jako fakt už půjdu spát. Jsem unavený jako člen. A ty jak jsi mě poslal první. A už jsem máme jako máme problém, ty jako ne, velký. Takže Kubu nemůžem dostat do klece. Kubi, prosím, do klece. Máš tam zrcátko. Máš tam kamaráda, a když tam nejseš, tak tam kamarád není. Představ si to. Musíš ho zachránit, jsi jeho poslední nově šance. Pomoc, jaký by ti to bylo? Tak pardon, já moc nemluvím. Vidíte, ale
ale já nemůžu mluvit, pardon. Pardon, Hondíček.